Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom New Lands. Jde to nás útočej, palte, oši, palte, vemte si luky, palte. Ukradli nám dva lidi. Dobrý, tady to asi těžko ubráníme. Tata, no to teda vystřelil, ty. Tata, tady si vezme další luk. No, nějaká obrana zde je, já jsem si teďka vzal od bankéře prachy a dal mi další, tak to je hodnej. Akorát má zavřeno, takže nevidím, kolik má peněz. Já tady už snad nic platit nebudu. Čekejte. Hoši, vy máte prachy, že jo? Ty vole, dva zlaťáky, ty jsi bohatý. A ty? Ty nemáš ani nil? Počkejte, už jdou zpátky, proč jdou zpátky? Hele, tam jsem slyšel zlaťák. Slyšel jsem zlaťák? Kdo má zlaťák? Pojď sem. Ty máš zlaťák. Budeme se podívat na ten, na loď. Jak nám pluje. A hlavně, kde je už. Ne, nebudeme, já nebudu platit, protože potřebuji ušetřit co nejvíc peněz. A mít tak peníze do... Hele, počkej, možná... Počkejte, já se... Teď otázka, jestli je zaplatit, anebo je nezaplatit. Když je zaplatíme, tak budou lidi a budu jim muset ještě koupit náčiní. A jenže problém je v tom, že oni za mnou nepůjdou. Nebo možná půjdou, helejte se. Počkej, já si teďka nepamatuju z minula. Máme tady lučišník nějaký, máme tady jednoho rytíře. Tudíž já bych teoreticky mohl koupit jednoho rytíře, ten by nabral lučišníky a rozběhl se sem. To je jedna z šancí. To je jedna z šancí, jak to udělat, nebo z šancí, z možností. Abychom měli vlastně do příště nějaký základ, nějaký začátek. I když jako přijde mi, že ty rytíři jsou tady víceméně k ničemu. Že za tolik toho tady nedělají. Že by toho mohli dělat víc, že jsou v podstatě jenom jako z obranýho hlediska jsou lehce jako takový nepoužitelní. Z útoku, útok je fajn, že? Tak to je vlastně jediný způsob, jak útočit, když máte rytíře. Ale jinak je to marný. No, Molo je poměrně blízko. Já se tedy asi na chvilku odmlčím a vrátíme se, až budeme u Mola, případně až se něco stane. Něco strašlivého třeba. Tak se tady pokouším nahnat jelena, abychom ho skolili. Ne, tak dobře, tak to se nepovedlo. Hej. Přes celou mapu ho naháním a nakonec tady zrovna, než se dostane k lučištíku, tak se rozhodne, že jako dobrý, nechci umřít. OK, prší, to znamená, že nevyjde bankéř, což je blbé. Zkusíme tohohle, hele, prašule má. Já si koupím teda rytíře. Hele, bankéř vyšel, cože? On si asi pořídil deštník, nebo já nevím. A my nemáme žádný peníze. Tak, já si pořídím rytíře. A máme vůbec nějakého člověka? Jsem měl naverbovat ty lidi, kteří šli spodem, že? Teda, který jsem potkal cestou, protože já nemám žádný lidi, to je v prdeli. Fuck. To je blbé tohle. To je hodně prekérní situace. No, tady máme kemp s dvouma chudákama. Ale ten je teda docela dost daleko. To znamená, oni než by tam došli. A my než se tam vrátili a naverbovali je, a než oni zase došli zpátky, tak by to trvalo strašně dlouho. Takže... Ještě teďka, že jo, nevím, jestli tam náhodou není krvavý, no krvavý měsíc není, ale jestli tam náhodou neutočí prostě něco, aspoň, že jo, jako... Aha, dobře, vlna. Tak jsem utratil 7 zlaťáků nebo kolik za rytíře zbytečně, kterýho mít ani nebudu. A kašlem na tohle, jedem k lodi, to nemá cenu tohle, oni to nepřežijou stejně tam.
ty chudáci, co tam zbyli. Tam zbyli dva lučišníci na věži, dva lučišníci na druhé věži. Zbyl tam jeden, co loví, a zbyl tam jeden stavař a bankéř. Tam zůstali chudáci. No tak bankéř to přežije, že? Ten se zavře zpátky, ale co ten zbytek? No, a co tady ten zbytek? Mám jenom dva stavaře sebou. Ne, tři. Jeden, dva, tři tam jsou. Čtyři lučišníky. Hele, máš čtyři lučišníky sebou? Vždyť měli vždycky tři lučišníky, ne? Jak to, že máš čtyři? What the fuck? Den 43. To je docela hustý, jak daleko jsem se ještě nedostal. Ale než tam dojedeme, jak bude, tak den 45 asi, ne? No, takže akorát nám vychází krvavý měsíc. To je teda paráda. To snad dopadne dobře. No, už jsme blízko mola. Blbouni nějak jako netlačej. Tlačte, blbouni. Já jenom doufám, že nám nikdo není v patách. To by bylo docela nemilé. To by bylo hlavně docela blbé. No a říkal jsem si teďka ještě, než to tam kluci dotlačej, že to bude asi jakoby poslední ostrov, ten, na který jako teďka pojedeme, tak to už bude poslední, ať už ho zvládneme nebo ho nezvládneme, a jakože si myslím, že ho nezvládneme, nebo já ho nezvládnu, že to bude už asi nad mé síly a schopnosti. Už tohle bylo takový tak. A už necháme Kingdom Newlands být a asi se podíváme po nějaké jiné hře. Taky z nějakého indie soudku, podobného soudku, nějaký oddechovce. Žádná strategie. Nebo něco takového. Uvidíme. Myslím, že nějakých 30 epizod, nebo kolik to má, je až, teda klobouk dolů těm z vás, kteří jste na to vydrželi se koukat. To jako patří, má poklona a můj dík neskonalý. Tak, my dojedeme, nakonec ale docela dost peněz mám. Kolik to je? No, skoro tak dvě třetiny měšce. No, se tam toho vejde dost, do toho měšce. Hoši tam naskáčou. A no, ještě 10 zlatáků stojí vůbec cesta. Ty bláho, ty si představte, že já bych neměl ty prachy na tu cestu. A 44, ty krása, to se mohlo vydržet na 45, měl bych aspoň. Oh, cože? Aha, on je konec. Ty vole. No tak to jo. A já si říkám, že ještě jeden ostrov dáme a tam už skončím, že to už asi nedám a on už je konec. Jonas Antonsson, Olafur, tak to byla asi ze severu. Björgar Dóttir, to je dcera, to je islandský jméno, ne? Co, koncovky islandský, tak to bude asi islandský studio, který to dalo dohromady. Abych pravdu řekl, nekoukal vůbec, co to je, od koho to je. No pěkné, no tak my jsme dohráli Kingdom Newlands, ty bláho, to je teda extra krátká epizoda. To je zrada, to jsem myslel, že tam bude ještě třeba ostrov. Samozřejmě ono se to dá hrát znova, že jo, a znova, protože vy můžete objevovat takový jakože bonusy, který můžete mít, jako mám pocit, že tam je nějaký ten pes, je tam nějaký ten jednorožec, že jo, to se podle všeho získává pomocí těch vývěstních tabulí, který najdete na některý z těch stran na tom ostrově, což jsme jich hodně minuli, jsem to nevěděl ze začátku. Matěj, nevím. No, takže necháme dojet kredit, jestli tam náhodou něco nebude třeba. Dostali jsme achievement, crowned, super. Takže tohle je konečná parta, která to přežila, všechnu tu strastiplnou cestu, veškerý útrapy zakusili,
já bych rád věřil tomu, že to jsou ty originální, ty, co z toho prvního ostrova, jo, těch, ty čtyři lučišníci na těch věžích, ten rytíř s těma čtyřma dalšíma lučišníkama, královna nebo princezna, nebo co to je záč, královna, a tři stavaři. Ti to přežili a odplouvají za lepšími zítřky, nebo kam. Bych nejradši jako čekal, jestli se něco stane, ale ono mám kej pocit, že asi nic nestane. Budeme. Prostě asi poplujeme. Tak zkusíme mezerník. Mezerník nic neudělal, zkusíme myš, ne, escape. Escape tak nic? What the fuck? Musíme čekat, až doplujeme? Enter? Ne? Escape? Escape nic nedělá. Tyvole, my jsme se zasekli. OK. Zajímavé. A jako bonus za dohrání Kingdom New Lands získáváte nekonečnou plavbu. Ach jo. Si říkám, jestli tam náhodou třeba ještě něco není, jako jo? Že by tam něco mohlo být ještě na konci, ale... Počkej. Šipka doleva. Šipka doleva. Tyjo, tak jo, helejte se, my jsme to dojeli. A my si můžeme teďka asi jakože vybrat, na který z ostrovů prdneme. Nevím, co mi to dalo tady teda. Jo, ona asi nemá cenu dělat tenhle, když tam nic člověk nezíská, pak můžete dělat tady získat dvě další věci, což ty se asi náhodně, že jo, objevěj. Vždycky, protože tam je jenom jedna ta vývěstní tabule, takže můžete vždycky získat něco. A teď otázka, jestli můžete znovu získat to, co jste už získali, anebo, jo, nebo tam vždycky, jasně, tak koně už máte, tak už zbývá jenom dvě možnosti, anebo furt kůně možnost, kterou tam člověk získá. Tady jsme vůbec nic, tady jsem na to úplně zapomněl, tady jsem to nějak minul. Tady máme toho rytíře. No nic, helejte se. Jak říkám, to je všechno. Kingdom už nebude. Asi s největší pravděpodobností. Necháme, potřebuji, to hraju strašně dlouho, pro boha. Už to hraju strašně dlouho, tuhle hru. Potřebuji taky udělat místo nějakým novým hrám a abychom se taky rozšířili trošku ty obzory a zjistili, co všechno vyšlo a jak se to všechno zase hraje a tak dále. Takže jo, to je všechno, to je závěr. Myslím, že nám to vyšlo krásně kulatě, 30, pokud se nepletu, nebo 31, něco takového. A já vám teda ještě jednou moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle celou sérii z Kingdom New Lands a případně ještě předešlou sérii Kingdom. A my se uvidíme zase někdy příště u nějaký další hry. Tak čau.